Ne? Tady. Na začátku všeho byl Bůh, ale nejen tak ledajaký Bůh. Byl to Rebka! Lustro poprvé a dal za vzniku beatu. Lustro po druhé a dal za vzniku melody. Lustro po třetí a dal za vzniku textu. Jako každé náboženství, i to uznávající Rebka má své pravoslavné skupiny. A každá skupina si myslí, že je ta nejlepší. A my budeme dneska svědky toho největšího boje, kterou mezi sebou vedou Poláci a Veslaři. Nuže, jsou Poláci! Tak já děkuji všem, že jste přišli na dnešní Rebfestu. Nejdřív Janek, a.k.a. Masaryk. A proti němu obhájce titulu Matěj, a.k.a. Kuře. Tak jo. Když se vám bude už to být líbit, tak udělejte bordel. Ale bouchačky necháme dole, jo? Dole necháme. Tak jo, začíná vyzývatel. Masaryk! Ten týpek v rohu, co tak divně čumí, když vládne křesí ještě dneska o podruhý, o textu nerozumí, být vykradený, muž má naučený a všechno je dobře určený. Já ho sakeš nejradši běž, pořád lidi stejný. A s tě zklamu, aby už tam já studoval hamu. Ha, hej Adelo, hoď mě čízem. Zasloužený za čízem. Teď obhájce. Kuře. Díky, brácho. Tak? Slyš mi pivo, prosím. Díky. Díky. Ty si myslíš co? Že repuješ nebo jako co? Přijdeš okolo, protože já jsem retro, vole, chápeš? Umím přelívat jméněma na sportě a Detroit je moje město, chápete to? Tohle je ta bitva, kterou já jsem vyhrál. Už to není bitva, už je to jenom bitva, chápete to? Jo? Zrovna nebojte! Hele! Díky! Tak já druhý kolo. Říkáš si, počkáme se to rozjede. Říkáš si, Veslav, přitom chytáš ryby na Vltavě. Možná
jméno je Masaryk, založil jsem tu stát. Na plno kterých se ti jen stá. Myslím, že už je jasný, kdo je tu hvězda. Tak jo, co na to obhájce? Chcete někdo mít čo? Díky. A co? Tak si něco řekl, no? A já se mám vole něco, nebo jako, co mám dělat teďka? Já si tady zrepuju na 3 doby, protože já jsem obhájce titulu a já jsem král. A tohle je pro malý obce až moc velký sám. Takže kámo, místo toho, co by se jenom doma hrál, běž, protože dobrou noc. Tak já? Tak kdo si myslí, že vyhrál Masaryk? Kdo si myslí, že vyhrál Kuře? Tak já myslím, že je jasný, že východní vlna připravuje. Jo tak mělo se říct, že půlnoční překvapení ještě nekončí, pokračuj. Líbil se mi Katarika. Díky, Adame. Mám tě rád. Počkej, jenom tak ti hodíš. No tak ten moje, počkej. Já zbrojím nový čísla, let's go. Dospělí se potrpí na číslice. Nikdy se nezeptají na věci podstatné. Nikdy vám neřeknou, jakou měl barvu vlasů nebo sbírá motýly. Místo toho se zeptají, kolik mu je let a jaké známky nosí domů. Teprve potom si myslí, že vědí vše podstatné. Ovšem my, kteří chápeme život, se o čísla nestaráme. Zatím. Poslední chvíle víry, že chápeme život končí. 8 let nezaobíráním se světem dospělých, světem čísel je skoro pryč. Už není cesty zpět. 8 let, kdy jste se vy, ostatní zkušenější dospělí, snažili nás naučit počtu, vštěpit nám do hlav čísla, je u konce. A to, že jste nás naučili do 10, 1000 nebo milionů, ukáže až čas. Jak jsme ignorovali vaše snahy dát nám morální zásady po chovách a zkušeností po cestech. Kde se vidí za 5 let, kolik jste se právě na jednom měsíce. Říkali jste. Ale už jste zapomněli, jak je to rozumět číslům a že dávat nám takové rady, jako házet hrák na zem. Měli jsme ale kolem sebe další lidi jako my.
kteří také nerozumí číslu. Každý z nás na neustále vedle svého těla někoho, kdo s námi chtěl mluvit o životě, nikoli o počtech. Tihle lidé nám pomohli sebrat kuráž a předstírat zájem o číslece. Pomohli nám pochopit, co je každý z nás za člověka. Kdo být chceme, po případě nechceme. Měli jsme 8 let, tak snad jsme připraveni začít počítat. Teď na konci jsme snad konečně díky vám, zkušeným poštářům, pochopili, kde jsme měli začít. Už víme, o co jste se 8 let snažili. Přichází finále, které nám už je jasné, že čísla jsou důležité. Neměli byste se na nás zlobit, že jsme se radili zabývali životem, ale pochopili jsme. Vzpomínat na těch 8 let chápání života budeme mít s radostí. Budeme se smát nejen my, ale i vy starší. Počítaví dospělí nad těmi uplynulými 8 lety. Avšak teď končí legrace. Začíná i naše počítání. I z nás jsou počítaví dospělí. Bohužel, bohu dík, pouštíme se do čísel. A tak nám držte všechny 4 palce. Zase prasknu zdroje, střepá se, co se krylo. Zmizí záchranné čluny a pro mě jen nezbylo křídla, mít zmídla a tak. Když se sází, že další vází je pár.